Reinhard Tristan Eugen Heydrich se narodil 7. března 1904 ve městě Halle an der Saale v německém císařství. Jeho otec se jmenoval Richard Bruno Heydrich. Byl hudební skladatel, operní pěvec a zakladatel hudební konzervatoře v Halle. Jeho matka se jmenovala Elizabeth Anna Maria Heydrichová, rozená Krancová. Rodina patřila ke vzdělané střední vrstvě. Hudba hrála v domácnosti významnou roli. Mladý Reinhard vyrůstal v prostředí, kde bylo vzdělání považováno za důležité. Od dětství se učil hře na housle. Podle vzpomínek lidí z jeho okolí dosahoval velmi dobré úrovně. Hudbě se věnoval i během dospívání. Vedle toho navštěvoval místní školy a získával klasické vzdělání. V době jeho narození patřilo německé císařství mezi nejmocnější státy Evropy. To se však brzy změní. V roce 1914 vypukla první světová válka. Heydrichovi je tehdy 10 let a stejně jako miliony dalších německých dětí vyrůstá v atmosféře vlastenectví, válečné propagandy a rostoucího napětí. Válka postupně zasahuje celý německý život. Nedostatek potravin, hospodářské problémy a stále větší počet padlých vojáků. Když válka v listopadu 1918 končí, je Německo poraženo. Císař Vilém II. Abdikuje a německé císařství se hroutí. Nastává období politických nepokojů a hospodářské nejistoty. Právě v těchto letech vstupuje Reinhard Heydrich do dospívání. Stejně jako mnoho mladých Němců vyrůstá ve společnosti, která se snaží vyrovnat s porážkou, revolucí a nejistou budoucností. Jaký vliv měly tyto události na jeho pozdější názory, nelze s jistotou změřit. Historici se však shodují, že generace mladých Němců vyrůstajících po první světové válce byla výrazně ovlivněna politickou a ekonomickou nestabilitou Výmarské republiky. Reinhard Heydrich zatím ještě není nacistou, není ani politikem, je pouze mladým studentem z Halle. Brzy však zamíří do prostředí, které určí celý jeho další život. Do německého námořnictva. Po skončení první světové války prochází Německo obdobím hlubokých změn. Versajská smlouva z roku 1919 výrazně omezuje velikost německých ozbrojených sil. Přesto zůstává služba v armádě nebo námořnictvu prestižním povoláním. Reinhard Heydrich se rozhodne právě pro vojenskou kariéru. Dne 30. března 1922 vstupuje do Reichsmarine, tedy námořnictva Výmarské republiky. Je mu 18 let. Nastupuje jako důstojnický kadet. V následujících letech absolvuje náročný výcvik. Studuje navigaci, námořní taktiku, komunikaci i vojenskou disciplínu. Podle dochovaných hodnocení patří mezi schopné a inteligentní důstojníky. Zároveň si však získává pověst člověka, který působí chladně a rezervovaně. Postupně stoupá v hodnostech. V roce 1926 získává hodnost Leutnant zur See a v roce 1928 je povýšen na Oberleutnant zur See. Během služby se specializuje především na spojovací a komunikační systémy. Právě práce s informacemi a organizací se později ukáže jako oblast, ve které bude mimořádně schopný. Na konci 20. let se zdá, že má před sebou slibnou vojenskou kariéru. Jenže jeho život nabere nečekaný směr. V roce 1930 se zasnoubí s ženou jménem Lina von Ostenová. Lina je přesvědčenou stoupenkyní národně socialistické německé dělnické strany, tedy NSDAP. Právě ona později se hraje důležitou roli při Heydrichově vstupu do nacistického hnutí. V té době však Heydrich stále slouží u námořnictva. Jeho kariéra se zdá být stabilní. Pak však přichází událost, která vše změní. Na začátku roku 1931 je obviněn z porušení důstojnického kodexu. Případ se týká jeho vztahu s několika ženami před zasnoubením. Námořní velení zahajuje disciplinární řízení. Přesné okolnosti případu jsou dodnes známé z dochovaných vojenských dokumentů. Jisté je, že řízení končí pro Heydricha katastrofou. Dne 30. dubna 1931 je z Reichsmarine propuštěn. Po téměř 9 letech služby přichází o kariéru, kterou budoval od mládí. Je nezaměstnaný. Německo navíc prochází hospodářskou krizí. Budoucnost nevypadá příliš nadějně. Právě tehdy však přichází nabídka, která změní nejen jeho život. Nabídka od muže jménem Heinrich Himmler. A s tím začíná cesta Reinharda Heydricha do nejvyšších pater nacistické moci. 30. dubna 1931 končí kariéra Reinharda Heydricha v německém námořnictvu. Po téměř 9 letech služby je propuštěn z Reichsmarine. Je mu 27 let. V období hospodářské krize přichází o zaměstnání, společenské postavení i plánovanou kariéru důstojníka.
Německo se tehdy nachází v těžké situaci. Miliony lidí jsou bez práce, politická scéna je rozdělená a stále více Němců hledá radikální řešení. Právě v této době se rychle rozrůstá NSDAP, národně socialistická německá dělnická strana. Její vůdce Adolf Hitler získává stále větší podporu. Důležitou roli v Heydrichově životě sehrává jeho snoubenka Lina von Ostenová. Lina je členkou NSDAP a sympatizuje s nacistickým hnutím. Podle jejich pozdějších vzpomínek právě ona doporučila Heydrichovi, aby kontaktoval vedení SS. Tehdy je SS stále poměrně malou organizací. Její velitel Heinrich Himmler hledá schopné lidi. V červnu roku 1931 je Heydrich pozván na pohovor. Setkání probíhá v Mnichově. Himmler hledá člověka, který by vybudoval zpravodajskou službu SS. Ve skutečnosti tehdy téměř žádná taková služba neexistuje. Heydrich nemá profesionální zkušenosti se zpravodajskou činností. Má však několik vlastností, které Himmlera zaujmou. Organizační schopnosti, vojenskou disciplínu, výbornou paměť a schopnost systematické práce. Podle pozdějších svědectví Himmler během pohovoru požádá Heydricha, aby načrtl plán budoucí zpravodajské služby. Heydrich údajně během krátké doby připravil návrh její organizace. Přesné detaily rozhovoru nejsou zcela doložené, protože část pozdějších vzpomínek pochází od samotných účastníků. Jisté však je, že Himmler byl výsledkem natolik spokojen, že Heydricha přijal. Dne 14. června 1931 vstupuje Reinhard Heydrich do SS. Nikdo tehdy netuší, že jde o jedno z nejdůležitějších personálních rozhodnutí v dějinách nacistického režimu. Během několika let se z bývalého námořního důstojníka stane jeden z nejmocnějších mužů Třetí říše. Jeho prvním úkolem je vytvořit organizaci známou jako Sicherheitsdienst, zkráceně SD, tedy bezpečnostní službu SS. Právě zde začíná skutečný vzestup Reinharda Heydricha a právě zde vzniká systém sledování, udávání a shromažďování informací, který se později rozšíří po celé nacistické Evropě. Když Reinhard Heydrich v červnu 1931 nastupuje do SS, organizace je stále poměrně malá. V celé zemi má jen několik desítek tisíc členů. Její velitel Heinrich Himmler má však ambiciózní plán. Chce vytvořit organizaci, která bude vědět všechno. O svých nepřátelích, o svých spojencích a dokonce i o vlastních členech nacistického hnutí. Právě tímto úkolem pověřuje Heydricha. Vzniká Sicherheitsdienst, zkráceně SD, bezpečnostní služba SS. Je důležité zdůraznit jednu věc. SD nebyla státní organizace. V prvních letech šlo o stranickou zpravodajskou službu nacistického hnutí. Jejím úkolem bylo shromažďovat informace. Heydrich buduje síť informátorů po celém Německu. Sbírá údaje o politických odpůrcích, komunistických organizacích, sociálních demokratech, odborech i o vlastních stranických funkcionářích. Postupně vznikají rozsáhlé kartotéky. Heydrich si velmi rychle uvědomuje, že informace znamenají moc. A právě informace se stávají jeho nejdůležitější zbraní. Ve stejné době pokračuje politický vzestup Adolfa Hitlera. Německo se stále potýká s hospodářskou krizí. Nezaměstnanost roste, důvěra ve Výmarskou republiku klesá. Nacistická strana získává stále více hlasů. Dne 30. ledna 1933 je Hitler jmenován říšským kancléřem. Tento okamžik zásadně mění i Heydrichovu kariéru. Nacisté získávají státní moc a organizace jako SD a SS začínají rychle růst. Po požáru Říšského sněmu dne 27. února 1933 dochází k rozsáhlým represím proti politickým odpůrcům. Tisíce lidí jsou zatčeny. Komunistická strana je prakticky zlikvidována. Nacistický režim postupně odstraňuje demokratické instituce. Heydrichova role přitom stále sílí. Himmler mu důvěřuje a Adolf Hitler začíná oceňovat jeho organizační schopnosti. V roce 1934 už SD patří mezi nejvýznamnější zpravodajské organizace v nacistickém Německu. Heydrich se z bývalého námořního důstojníka stává jedním z nejmocnějších mužů SS. Jeho skutečný vzestup však teprve přijde. V létě roku 1934 se nacistický režim rozhodne odstranit své vlastní vnitřní nepřátele. Událost vstoupí do dějin pod názvem Noc dlouhých nožů a Reinhard Heydrich bude patřit mezi její hlavní organizátory. Na začátku roku 1934 už Adolf Hitler ovládá Německo. Přesto existuje skupina, která v něm vyvolává stále větší obavy. Tou skupinou je SA. SA, neboli Sturmabteilung, byla polovojenská organizace nacistické strany.
Její členové pomáhali Hitlerovi během jeho cesty k moci. V roce 1934 má SA přibližně 3 miliony členů. To je mnohonásobně více než tehdejší německá armáda Reichswehr. Velitelem SA je muž jménem Ernst Röhm. Röhm patří mezi Hitlerovi dlouhodobé spolupracovníky. Postupně však začíná prosazovat vlastní představy. Požaduje například větší vliv SA a rozsáhlé změny v armádě. To znepokojuje německé generály, konzervativní politiky i část nacistického vedení. Mezi největší odpůrce Röhma patří Heinrich Himmler, Hermann Göring a Reinhard Heydrich. Právě Heydrich a Himmler začínají shromažďovat informace o vedení SA. Připravují seznamy osob, které by mohly být považovány za hrozbu. Historici se shodují, že Heydrich sehrál významnou roli při přípravě celé operace. Přesný rozsah jeho vlivu na jednotlivá rozhodnutí však nelze ve všech případech doložit. Jisté je, že SD a SS poskytovaly informace, které byly při akci využity. Na konci června 1934 padne rozhodnutí. Hitler se rozhodne vedení SA odstranit. Dne 30. června 1934 začíná operace známá jako Noc dlouhých nožů. Hitler osobně odjíždí do města Bad Wiese, kde jsou zatčeni Ernst Röhm a další představitelé SA. Současně probíhá zatýkání po celém Německu. Akce se však nezaměřuje pouze na SA. Odstraňováni jsou také další političtí odpůrci nacistického režimu. Mezi obětmi je například Kurt von Schleicher, bývalý německý kancléř. Během několika dnů jsou desítky lidí popraveny bez řádného soudního procesu. Přesný počet obětí není dodnes znám. Historici nejčastěji uvádějí nejméně 85 potvrzených mrtvých. Skutečný počet mohl být vyšší. Po skončení akce Hitler veřejně prohlašuje, že zabránil údajnému spiknutí. Nacistická propaganda prezentuje zásah jako obranu státu. Ve skutečnosti jde o upevnění Hitlerovy moci a také o obrovské vítězství pro SS. Po noci dlouhých nožů význam SA rychle klesá. Naopak SS získává stále větší vliv a spolu s ní i Reinhard Heydrich. Z bývalého námořního důstojníka se stává jeden z nejmocnějších mužů nacistického bezpečnostního aparátu. Jeho kariéra nyní stoupá ještě rychleji. Brzy získá kontrolu nad organizacemi, které budou nahánět strach milionům lidí v Německu i okupované Evropě. Po noci dlouhých nožů v létě roku 1934 patří SS mezi nejmocnější organizace nacistického Německa a spolu s jejím vzestupem roste i moc Reinharda Heydricha. Heinrich Himmler mu stále více důvěřuje. Heydrich se stává jedním z nejdůležitějších mužů celého nacistického bezpečnostního aparátu. V této době začíná získávat kontrolu nad organizacemi, které budou později symbolem nacistického teroru. Jednou z nich je Gestapo. Celým názvem Geheime Staatspolizei, tedy tajná státní policie. Gestapo vzniklo již v roce 1933 v Prusku. Jeho prvním významným organizátorem byl Hermann Göring. V následujících letech však přechází pod kontrolu Himmlera a Heydricha. Úkolem Gestapa je vyhledávat skutečné i domnělé nepřátele režimu. Mezi sledované skupiny patří například komunisté, sociální demokraté, odpůrci nacismu, náboženské skupiny a později také odbojové organizace. Je důležité zmínit jednu historickou skutečnost. Filmy často vytvářejí dojem, že Gestapo sledovalo každého Němce na každém rohu. Ve skutečnosti nemělo dostatek zaměstnanců na nepřetržité sledování celé společnosti. Významnou roli proto hrála udání od obyvatel. Mnoho vyšetřování začalo právě na základě oznámení sousedů, kolegů nebo známých. Heydrich mezitím pokračuje v budování rozsáhlého systému evidence a zpravodajských informací. Jeho organizace shromažďují obrovské množství údajů. Právě díky tomu získává pověst člověka, který ví téměř všechno. Jeho moc dále roste po roce 1936. Dne 17. června 1936 je Heinrich Himmler jmenován do funkce Chef der Deutschen Polizei, tedy šéfem celé německé policie. Heydrich se stává jedním z jeho nejbližších spolupracovníků. Postupně dochází ke spojování různých bezpečnostních Vyvrcholením tohoto procesu je vznik organizace Reichssicherheitshauptamt, zkráceně RSHA. RSHA vzniká 27. září 1939, krátce po vypuknutí druhé světové války. Pod jeho vedením jsou soustředění SD, Gestapo, kriminální policie a další bezpečnostní složky. Do čela celé organizace je postaven právě Heydrich. Tím se stává jedním z nejmocnějších mužů Třetí říše. Jeho vliv zasahuje policii, zpravodajství, bezpečnostní služby i represivní aparát nacistického státu.
Na konci 30. let už Heydrich nepatří pouze mezi významné důstojníky SS. Patří mezi nejbližší spolupracovníky Himmlera a stále častěji se dostává do přímého kontaktu s Adolfem Hitlerem. Brzy přijde válka a s ní i období, během kterého bude Heydrichův vliv ještě větší než kdykoliv předtím. Dne 1. září 1939 napadá Německo-Polsko. Začíná druhá světová válka. Pro Reinharda Heydricha znamená válka výrazné rozšíření jeho pravomocí. Bezpečnostní složky pod jeho vedením nyní působí nejen v Německu. Jejich činnost se rozšiřuje i na okupovaná území. Již před útokem na Polsko se Heydrich podílí na přípravách bezpečnostních operací. Jedním z nejznámějších incidentů je přepadení vysílačky v Glivicích z 31. srpna 1939. Šlo o fingovaný útok, který nacistická propaganda využila jako jeden z argumentů k ospravedlnění invaze do Polska. Historici se shodují, že akci organizovaly složky SS a bezpečnostní služby podřízené Himmlerovi a Heydrichovi. Po zahájení války vstupují do Polska zvláštní jednotky známé jako Einsatzgruppen. Tyto jednotky byly tvořeny příslušníky SS, SD, Gestapa a dalších policejních složek. Jejich úkolem nebyly bojové operace na frontě. Měli zajišťovat kontrolu nad obsazenými oblastmi. Ve skutečnosti se však podíleli i na rozsáhlých represích a masových vraždách. Mezi jejich cíle patřili například polští intelektuálové, učitelé, kněží, úředníci, důstojníci a další osoby považované za potenciální odpor proti okupaci. Heydrich sehrával při organizaci těchto operací významnou řídící roli. Dochované dokumenty ukazují, že vydával pokyny týkající se bezpečnostní politiky na okupovaných územích. Po porážce Polska se nacistická expanze nezastavuje. V roce 1940 Německo obsazuje Dánsko, Norsko, Nizozemsko, Belgii, Lucembursko a Francii. S každým novým obsazeným územím roste význam bezpečnostního aparátu a tím i význam Heydricha. V této době získává přezdívku muž se železným srdcem. Tento výraz později použije Heinrich Himmler ve svém pohřebním projevu po Heydrichově smrti. Je však důležité dodat, že nejde o přezdívku běžně používanou během celého Heydrichova života. Roku 1941 přichází zásadní zlom. 22. června 1941 zahajuje Německo operaci Barbarossa, invazi do Sovětského svazu. Spolu s postupující německou armádou znovu operují Einsatzgruppen. Na východě dochází k masovým vraždám civilního obyvatelstva v dosud nevídaném rozsahu. Právě zde začíná přechod od diskriminační politiky vůči Židům k systematickému vyvražďování. Heydrich se stává jednou z klíčových postav tohoto procesu. A během následujících měsíců získá úkol, který jeho jméno navždy spojí s jednou z nejtemnějších kapitol lidských dějin. S organizací tzv. Konečného řešení židovské otázky. Na podzim roku 1941 patří Reinhard Heydrich mezi nejmocnější muže nacistického Německa. Je šéfem RSAA, říšského hlavního bezpečnostního úřadu. Pod jeho vedením fungují Gestapo, SD, kriminální policie i další bezpečnostní složky. Současně probíhá válka proti Sovětskému svazu. Na obsazených územích dochází k masovým vraždám civilního obyvatelstva. Zejména příslušníci Einsatzgruppen zabíjejí 10 000 a později 100 000 lidí. Mezi obětmi jsou především Židé, ale také komunisté, sovětští funkcionáři a další skupiny označené nacistickým režimem za nepřátele. Během roku 1941 dochází k zásadnímu posunu v nacistické politice vůči evropským Židům. Historici se dodnes zabývají otázkou, kdy přesně padlo rozhodnutí o systematickém vyvražďování. Přesné datum není doloženo. Jisté však je, že na přelomu let 1941 a 1942 se nacistické vedení připravuje na rozsáhlou genocidu evropských Židů. Dne 31. července 1941 vydává Hermann Göring písemné pověření Reinhardu Heydrichovi. V dokumentu mu ukládá připravit plán tzv. Konečného řešení židovské otázky. Právě tento dokument patří mezi nejdůležitější důkazy Heydrichovy role. Následující měsíce probíhají přípravy. Vyvrcholením je konference svolaná do vily ve čtvrti Wannsee v Berlíně. Koná se 20. ledna 1942. Tato událost vstoupí do dějin jako Wannseeská konference. Je důležité vysvětlit jednu věc. Wannseeská konference nebyla okamžikem, kdy nacisté rozhodli o pronásledování Židů. To již probíhalo řadu let. Ani nebyla začátkem masových vražd. Ty již probíhaly na východní frontě.
Hlavním účelem konference bylo koordinovat postup jednotlivých státních institucí. Jednání předsedá právě Reinhard Heydrich. Dochovaný zápis z konference patří mezi nejdůležitější dokumenty holokaustu. Účastníci projednávají deportace, organizaci transportů, pravomoci úřadů a zacházení s židovským obyvatelstvem v Evropě. V dokumentech se používal úřední jazyk. Právě tato byrokratická forma bývá historiky často označována za mimořádně děsivou. O osudech milionů lidí se rozhoduje jazykem administrativních tabulek a úředních formulací. V průběhu roku 1942 se systém deportací dále rozšiřuje. Do nacistických vyhlazovacích táborů jsou odváženy 100 000 lidí. Mezi hlavní nacistické vyhlazovací tábory patřily Treblinka, Sobibor, Belžec a Chelmno. Osvětim, Březinka a Majdanek navíc sloužily jako rozsáhlé koncentrační a pracovní tábory, ve kterých probíhalo i systematické vyvražďování vězňů. Holokaust se stává jedním z největších zločinů v lidských dějinách. Historici odhadují, že během něj bylo zavražděno přibližně 6 milionů Židů. Vedle nich se nacistická perzekuce dotkla i dalších skupin obyvatel. Heydrich neřídil všechny aspekty tohoto systému osobně, patřil však mezi jeho nejvýznamnější organizátory a koordinátory. Právě proto bývá historiky často označován za jednu z klíčových postav nacistického represivního aparátu. V době, kdy předsedá konferenci ve Vanze, však už dostává nový úkol. Adolf Hitler a Heinrich Himmler ho posílají do okupovaných českých zemí, do protektorátu Čechy a Morava. A právě zde se odehraje poslední kapitola jeho života. Na podzim roku 1941 patří Reinhard Heydrich mezi nejmocnější muže nacistického Německa. Je šéfem RSHA, řídí gestapo, kontroluje SD a patří mezi nejbližší spolupracovníky Heinricha Himmlera. Přesto dostává nový úkol. Úkol, který ho přivede do českých zemí. V té době existuje protektorát Čechy a Morava. Vznikl 15. března 1939 po německé okupaci zbytku Československa. Formálně má vlastní vládu i prezidenta. Ve skutečnosti je však plně podřízen nacistickému Německu. V roce 1941 začíná být Adolf Hitler nespokojen s vývojem v protektorátu. Německé vedení se obává poklesu výroby, sabotáží, rostoucího odboje a nedostatečné kontroly obyvatelstva. Dosavadní říšský protektor Konstantin von Neurath je podle nacistického vedení příliš mírný. Dne 27. září 1941 je Heydrich jmenován zastupujícím říšským protektorem. Neznamená to, že by byl oficiálně novým říšským protektorem. Konstantin von Neurath zůstává formálně ve funkci. Skutečnou moc však přebírá Heydrich. Ještě tentýž den přilétá do Prahy a okamžitě začíná jednat. Vyhlašuje civilní výjimečný stav v části protektorátu. Následuje vlna zatýkání. Mnoho představitelů českého odboje je uvězněno. Další jsou popraveni. Mezi nejvýznamnější oběti patří generál Josef Bílý. Předseda protektorátní vlády Alois Eliáš je zatčen již několik dní před Heydrichovým příjezdem. Později bude popraven. Během prvních týdnů Heydrichovy vlády jsou stovky lidí zatčeny. Desítky osob jsou odsouzeny k smrti. Nacistické vedení chce vysílat jasný signál. Odpor nebude tolerován. Současně však Heydrich nepoužívá pouze teror. To je důležitá historická skutečnost. Vedle represí zavádí také opatření, která mají stabilizovat výrobu. Dochází například ke zvýšení některých přídělů potravin pro dělníky v klíčových zbrojních podnicích. Cílem však není zlepšení života obyvatel. Cílem je zvýšení výkonu válečné výroby pro Německo. Historici se shodují, že Heydrich kombinoval tvrdé represe, zastrašování a pragmatická hospodářská opatření. Výsledkem je dočasné oslabení odboje a růst produkce některých podniků. V Berlíně je jeho působení hodnoceno pozitivně. Pro mnoho Čechů se však stává symbolem nacistického útlaku. Právě během jeho působení v Praze začíná československá exilová vláda v Londýně uvažovat o mimořádné riskantní operaci. Operaci, která má světu ukázat, že český národ se okupaci nevzdal. Operaci, která ponese krycí název Anthropoid. A jejím cílem bude samotný Reinhard Heydrich. Po svém příjezdu do Prahy na konci září 1941 upevňuje Reinhard Heydrich nacistickou kontrolu nad protektorátem Čechy a Morava. Jeho cílem je jediné – zajistit klid v zázemí německé válečné výroby. Protektorát je pro Třetí říši mimořádně důležitý. Nacházejí se zde významné průmyslové podniky, například Škodovy závody, ČKD a další továrny vyrábějící pro německou armádu.
Nacistické vedení potřebuje, aby výroba běžela bez přerušení. Heydrich proto pokračuje v kombinaci represí a kontroly společnosti. Odbojové organizace jsou intenzivně vyhledávány. Gestapo rozšiřuje síť informátorů. Probíhají další zatýkání. Mnoho členů domácího odboje končí ve věznicích, v koncentračních táborech nebo před popravčí četou. Současně však Heydrich neusiluje o úplné zastavení běžného života. Naopak, chce, aby obyvatelstvo pracovalo, aby továrny vyráběly, aby protektorát zůstával stabilní součástí německého válečného systému. Z pohledu nacistického vedení se jeho politika jeví jako úspěšná. V Londýně však situaci sleduje československá exilová vláda vedená prezidentem Edvardem Benešem. Exilová vláda čelí obtížné situaci. Potřebuje spojencům dokázat, že československý národ pokračuje v odporu proti nacismu a že okupace nebyla přijata bez boje. Proto vzniká plán na mimořádně odvážnou operaci. Jejím cílem není vojenský objekt ani průmyslový podnik. Cílem je jeden z nejmocnějších mužů nacistické Evropy, Reinhard Heydrich. Přípravou operace jsou pověřeni příslušníci československé zahraniční armády ve Velké Británii. Hlavními vykonavateli se stávají Josef Gabčík a Jan Kubiš. Oba absolvují speciální výcvik. Výsadek nese krycí název Anthropoid. V noci z 28. na 29. prosince 1941 jsou Gabčík a Kubiš vysazeni na území protektorátu. Po přistání navazují spojení s domácím odbojem. Následují měsíce příprav. Je třeba sledovat Heydrichovy trasy, získat informace o jeho pohybu, připravit únikové cesty a vybrat vhodné místo útoku. Úkol je mimořádně riskantní. Heydrich patří mezi nejstřiženější osoby nacistické Evropy. Přesto má jednu slabinu. Často cestuje mezi svým sídlem v Panenských Břežanech a Pražským hradem v otevřeném automobilu. Bez výrazného doprovodu. Tato skutečnost umožní vznik plánu atentátu. Na jaře roku 1942 je vše připraveno. Gabčík a Kubiš čekají na svou příležitost. A ta přijde ráno 27. května 1942. V zatáčce v pražské Libni. Právě zde se odehraje jedna z nejvýznamnějších odbojových akcí celé druhé světové války. Ráno 27. května 1942 se Reinhard Heydrich vydává ze svého sídla v Panenských Břežanech na Pražský hrad. Stejně jako mnohokrát předtím cestuje automobilem značky Mercedes-Benz 320 Cabriolet B. V autě sedí pouze on a jeho řidič Johannes Klein. Heydrich nevěří, že mu v protektorátu hrozí bezprostřední nebezpečí. Právě tato jistota se ukáže jako osudová. Na trase mezi Kobylisy a Libní čekají příslušníci výsadku Anthropoid, Josef Gabčík a Jan Kubiš. Oba jsou připraveni již několik měsíců. Místem útoku se stává ostrá zatáčka v tehdejší Kirchmayerově třídě, dnešní ulici v Holešovičkách. Právě zde musí automobil výrazně zpomalit. Krátce po 10:30 dopoledne se Heydrichův vůz blíží k místu útoku. Gabčík vystupuje před automobil. V rukou drží samopal Sten MK2. Ve chvíli, kdy chce vystřelit, však zbraň selže. Jde o jednu z nejznámějších skutečností celé operace. Přesná příčina závady není dodnes 100% jistá. Jisté však je, že samopal nevystřelil. Heydrich situaci okamžitě zaregistruje. Místo, aby řidiči nařídil pokračovat v jízdě, přikazuje zastavit. Toto rozhodnutí se později ukáže jako zásadní chyba. V tu chvíli zasahuje Jan Kubiš. Vrhá speciálně upravený protitankový granát směrem k automobilu. Granát nedopadne přímo do vozu. Exploduje těsně vedle pravého zadního kola. Výbuch je však velmi silný. Tlaková vlna a střepiny poškodí automobil a současně zraní Heydricha. Do jeho těla pronikají kovové úlomky, části karoserie a pravděpodobně i materiál ze sedadla. Heydrich vystupuje z vozu. Pokusí se pronásledovat Gabčíka. Po několika metrech se však zhroutí. Současně dochází ke krátké přestřelce mezi útočníky a řidičem Johannesem Kleinem. Oběma parašutistům se nakonec podaří uniknout. Heydrich je převezen do nemocnice na Bulovce. První zprávy naznačují, že by mohl přežít. Lékaři na Bulovce okamžitě přistupují k operaci. Zpočátku se jeho stav dokonce mírně zlepšuje. V Berlíně panuje přesvědčení, že atentát přečká. Ve skutečnosti se však začíná objevovat komplikace. Infekce, vysoké horečky a postupné zhoršování zdravotního stavu. Mezitím nacistické vedení reaguje okamžitě. Do protektorátu jsou vyslány další jednotky. Gestapo zahajuje rozsáhlé pátrání. Začíná jeden z největších honů na odbojáře v dějinách okupovaných českých zemí. Nikdo však zatím netuší, že atentát byl úspěšný a že Reinhardu Heydrichovi zbývá už jen několik dní života.
Po atentátu z 27. května 1942 je Reinhard Heydrich převezen do nemocnice na Bulovce v Praze. Jeho zranění jsou vážná. Přesto první lékařské zprávy vyvolávají opatrný optimismus. Heydrich je při vědomí, komunikuje s okolím a zdá se, že operace proběhla úspěšně. Lékaři odstraní poškozenou slezinu. Do léčby jsou zapojeni přední odborníci z Prahy i Berlína. Nacistické vedení věnuje jeho zdravotnímu stavu mimořádnou pozornost. Heydrich totiž není běžným úředníkem. Je šéfem RSHA. Jedním z nejbližších spolupracovníků Heinricha Himmlera a jedním z nejmocnějších mužů nacistické Evropy. V prvních dnech po atentátu se zdá, že jeho stav je stabilizovaný. Dokonce přijímá návštěvy. Komunikuje s lékaři a některé zprávy hovoří o zlepšení. Poté se však situace začíná měnit. Na přelomu května a června dochází ke komplikacím. Objevují se vysoké horečky, známky infekce a celkové zhoršení zdravotního stavu. Dnes historici i lékaři většinou uvádějí, že příčinou smrti byla sepse, otrava krve způsobená infekcí. Přesný mechanismus vzniku infekce byl předmětem pozdějších odborných diskuzí. Jisté však je, že zdravotní stav se rychle zhoršoval. Dne 4. června 1942 v ranních hodinách Reinhard Heydrich umírá. Je mu 38 let. Zpráva okamžitě míří do Berlína. Adolf Hitler je o smrti informován ještě téhož dne. Nacistické vedení reaguje s velkým rozhořčením. Heydrichova smrt je vnímána jako mimořádně těžká ztráta. Heinrich Himmler později ve svém pohřebním projevu označí Heydricha za muže se železným srdcem. Právě odtud pochází slavná přezdívka, která je s Heydrichem spojována dodnes. Následují rozsáhlé státní pohřební ceremonie nejprve v Praze, později v Berlíně. Pohřbu se účastní nejvyšší představitelé nacistického režimu, včetně Adolfa Hitlera. Pro český odboj představuje atentát významný úspěch. Jde o jeden z mála případů během druhé světové války, kdy byl úspěšně odstraněn tak vysoce postavený nacistický představitel. Současně však všichni vědí, že přijde odveta. A ta bude mimořádně krutá. Již během několika hodin po Heydrichově smrti začíná gestapo masivní pátrání. Nacistické vedení požaduje exemplární trest. Trest, který má zastrašit celé obyvatelstvo protektorátu Čechy a Morava. Následující týdny přinesou jednu z nejtemnějších kapitol českých dějin. Jména dvou obcí se navždy zapíší do historie. Lidice a Ležáky. Po smrti Reinharda Heydricha dne 4. června 1942 požaduje nacistické vedení okamžitou a tvrdou odvetu. Adolf Hitler je rozzuřen. Německé bezpečnostní složky dostávají jasný rozkaz najít pachatele, zničit odboj a zastrašit obyvatelstvo protektorátu Čechy a Morava. Začíná rozsáhlé pátrání. Gestapo vyslýchá tisíce lidí. Probíhá masové zatýkání. Mnoho osob je popraveno bez soudu nebo po zrychlených státních řízeních. Historici odhadují, že během Heydrichiády byly popraveny tisíce lidí a další tisíce skončily ve věznicích či koncentračních táborech. Přesto nacisté zpočátku netuší, kdo atentát provedl. V této atmosféře padne rozhodnutí provést exemplární trest. Volba nakonec padne na obec Lidice nedaleko Kladna. Je důležité držet se doložených faktů. Nacisté neměli důkaz, že by Lidice byly s atentátem skutečně spojeny. Obec byla vybrána na základě podezření a nepřímých indicií, které se později ukázaly jako mylné. V noci z 9. na 10. června 1942 obec obkličují německé jednotky. Následující den dochází k jedné z nejznámějších nacistických represí na českém území. Muži starší 15 let jsou odděleni od žen a dětí. Celkem je toho dne zastřeleno 173 mužů. Další lidé jsou později popraveni. Ženy jsou deportovány do koncentračního tábora Ravensbrück. Většina lidických dětí je odvezena pryč, pouze malá část je vybrána k poněmčení. Většina ostatních dětí je později zavražděna ve vyhlazovacím táboře Chelmno. Obec je následně systematicky zničena, domy jsou vypáleny, kostel je zbořen, hřbitov rozrušen. Nacisté se snaží odstranit Lidice z mapy. Jen o několik týdnů později postihne podobný osud také obec Ležáky na Chrudimsku. Zde už existuje přímá souvislost s odbojem. V obci byla ukryta radiostanice skupiny Silver A. Dne 24. června 1942 jsou Ležáky obklíčeny. Dospělí obyvatelé jsou popraveni, děti odvlečeny a obec je následně zcela zničena. Mezitím pokračuje pátrání po atentátnících. Rozhodující zlom přichází poté, co parašutista Karel Čurda naváže kontakt s gestapem. Dne 16. června 1942 se přihlásí úřadům a poskytne informace o odbojové síti. Právě jeho výpověď pomůže Němcům postupně odhalit osoby spojené s operací Anthropoid.
Díky získáním informací se gestapo dostává na stopu parašutistů ukrývajících se v Praze. Blíží se poslední dějství celé operace. Dějství, které se odehraje v kryptě pravoslavného chrámu svatých Cyrila a Metoděje a které se stane jedním z nejslavnějších příběhů českého odboje během druhé světové války. Po atentátu na Reinharda Heydricha se Josef Gabčík, Jan Kubiš a další parašutisté ukrývají v Praze. Útočiště nacházejí v pravoslavném chrámu svatých Cyrila a Metoděje v Reslově ulici. S pomocí členů domácího odboje se skrývají v kryptě pod kostelem. Po několik týdnů se Němcům nedaří jejich úkryt odhalit. Situace se mění po zradě Karla Čurdy. Čurda poskytuje gestapu informace o odbojové síti. Vyšetřovatelé postupně získávají další stopy. Nakonec se dozvídají i o možném úkrytu parašutistů. Brzy ráno dne 18. června 1942 obkličují chrám jednotky SS, gestapa a německé policie. Podle dochovaných záznamů se akce účastní několik set příslušníků německých bezpečnostních složek. V kostele se nachází 7 československých parašutistů. Josef Gabčík, Jan Kubiš, Josef Bublík, Jan Hrubý, Adolf Opálka, Jaroslav Švarc a Josef Valčík. Němci nejprve netuší, kolik obránců uvnitř je. Krátce po zahájení útoku vypukne přestřelka. 3 parašutisté bojují v horní části chrámu. Po několika hodinách odporu jsou smrtelně zraněni. Další 4 muži se brání v kryptě. Němci se opakovaně pokoušejí proniknout dovnitř. Používají střelné zbraně, granáty, slzný plyn a snaží se kryptu zaplavit vodou. Obránci však odmítají kapitulovat. Boj trvá několik hodin. Nakonec, když je situace beznadějná a munice téměř vyčerpaná, volí parašutisté smrt, aby nepadli živí do rukou gestapa. Nikdo ze 7 obránců nepřežije. Němci sice chrám dobíjí, ale nedosáhnou toho, co chtěli nejvíce. Nezískají živé atentátníky a nezískají veřejné přiznání, které by mohli využít propagandisticky. Poslední boj v kryptě se stává symbolem československého odboje. Po válce je chrám svatých Cyrila a Metoděje zachován jako památník. Dodnes patří mezi nejvýznamnější místa spojená s druhou světovou válkou na území České republiky. Operace Anthropoid tím definitivně končí. Její důsledky však přesahují samotný atentát. Spojenci začínají vnímat československý odboj jako aktivní součást boje proti nacismu. A právě atentát na Heydricha přispěje k tomu, že Velká Británie a další spojenci později odmítnou platnost Mnichovské dohody z roku 1938. Reinhard Heydrich je mrtvý. Atentátníci jsou mrtví. Ale jejich čin se stává jednou z nejvýznamnějších odbojových operací celé druhé světové války. Reinhard Heydrich patřil mezi nejmocnější muže nacistického Německa. Nebyl vůdcem státu, nebyl říšským kancléřem, nebyl ani vrchním velitelem armády. Přesto měl obrovský vliv na fungování nacistického režimu. Během pouhých 11 let prošel cestu od propuštěného námořního důstojníka k jednomu z nejvýše postavených představitelů Třetí říše. Vybudoval SD, podílel se na řízení gestapa, vedl RSHA a stal se jedním z hlavních organizátorů nacistického represivního aparátu. Jeho kariéra ukazuje, jak významnou roli hrály v nacistickém státě informace, kontrola a strach. Heydrich nebyl znám jako řečník, nebyl ani masově oblíbenou veřejnou osobností. Jeho moc vycházela z organizace bezpečnostních složek, z kartoték, ze zpravodajských sítí a z kontroly nad lidmi. Historici se shodují, že patřil mezi klíčové postavy nacistického bezpečnostního systému. Stejně tak se shodují, že sehrál významnou roli při organizaci represí v okupované Evropě. Jeho jméno je spojováno s gestapem, s Einsatzgruppen, s konferencí ve Wannsee i s fungováním nacistického bezpečnostního aparátu. V českých dějinách je jeho jméno neoddělitelně spojeno s obdobím Heydrichiády, s represí, s popravami a s tragédiemi Lidice ležáků. Jeho smrt po atentátu provedeném příslušníky operace Anthropoid se stala jednou z nejvýznamnějších událostí českého odboje během druhé světové války. Dodnes jde o jediný úspěšný atentát na takto vysokého představitele nacistického režimu provedený organizovaným domácím a zahraničním odbojem během války. Je důležité připomenout, že dějiny nejsou jen příběhy hrdinů. Jsou také příběhy lidí, kteří svou moc využili k pronásledování, násilí a zločinům. Právě proto je studium osobností, jako je Reinhard Heydrich, důležité. Ne proto, aby byly obdivovány, ale proto, aby bylo možné pochopit, jak fungovaly totalitní režimy a jak se z moderního státu může stát systém založený na strachu, kontrole a násilí.
Reinhard Heydrich zemřel 4. června 1942 ve věku 38 let. Jeho bezpečnostní aparát však pokračoval ve své činnosti až do pádu nacistického Německa v květnu 1945. Jeho jméno zůstává dodnes symbolem jedné z nejtemnějších kapitol evropských dějin.